Ahoj a díky za pozvání do vašeho studia. Jestli byste ze začátku mohl říct, kdo jsi a co ve studiu máš za funkci. Tak ahoj, jmenuji se Marek Rabás. Jsem zakladatel studia, spoluzakladatel studia Madfinger Games a stávající CEO. Dobrá, a ty jsi teda říkal, že jsi spoluzakladatel, takže já jsem se už díval tím na internet, že vlastně na začátku jste byli čtyři. A ty jsi teďka CEO, ti ostatní tři, s kterými si to založil, jsou pořád tady taky, nebo? Ano a ne. Vlastně my jsme byli čtyři kamarádi, kteří spolu dělali hry jako pomalu od roku 2000. A v roce 2009 jsme se rozhodli, že si něco vyzkoušíme na mobilech a že bychom tam jako mohli být celkem úspěšní. A začali jsme dělat jako první hry. A v roce 2010 jsme našli investora a založili jsme studio oficiálně. A vlastně teď jsme tady tři, jeden kluk už odešel do důchodu a jako užívá si nějaký svůj čas teď. Takže to vlastně kluci byli, jeden z nich je Michal Babiar, a grafik, jeden z nejlepších grafiků, který jsem viděl, Pavel Čížek, to samé, jako, který dělal na Mafii, Mafii 2, dělal vlastně skoro celé město, a velmi dobrý grafik, a Tomáš Lapota je zvukář a hudebník, a ten pracoval na Vietkongu a potom na Mafii vlastně, na Mafii dvojce. Ty už si teda zmínil, že jste takhle začínali v Illusionu / Pterodonu. Zkus nám říct teda trošku o těch tvojich začátcích. Klidně začni tím, jako co tě vůbec přivedlo k hrám. Já jsem jako programátor a mě vždycky zajímalo, jak to tam je. Byl jsem velký hráč, náruživý. A vlastně od 90. let, začátku 90. let. A v době, kdy vyšel Quake 2 a vyšli k tomu zdrojáky nebo zdrojáky klienta, které už byly napsány v C-čku, tak jsem se začal v tom hrát. A začal jsem vytvářet nějaký mody s klukama nebo Total Conversiony, vytvořil jsem vlastního bota. A potom jsem začal dělat na dálku pro jednu americkou firmu, která dělala budgetové hry. A kteří mi jako úplně moc neplatili a dopadlo to tak, že jsem už neměl ani na nájem a na placení internetu a už pomalu jsem fakt jako bankrotoval. Takže jsem vlastně na nabídku od Petra Vochovsky tehda kývil a šel jsem do Brna do Illusion Software, což bylo v roce 2000. Začal jsem dělat na Hidden Dangerous 2. A na tom jsme dělali asi 4 roky, potom jsme dělali na novém projektu, který bohužel po odkoupení Illusion Software z 2K byl zrušený, takže jsme odešli a byl jsem jeden z těch lidí, kteří pomáhali zakládat Vatra Games Studio, a což bylo velmi jako taky zajímavá zkušenost. Tam jsme byli 2 roky a potom jsme založili Madfinger Games. Kluci na tom byli vlastně podobně, ti prošli mezi Pterodonem, Plastic Reality a Illusion Software 2K. Takže jsme byli vlastně tady jak kdyby od začátku herního průmyslu v Brně. Ty jsi teda zmínil, že jsi vlastně odešel po tom, co se zrušil jeden projekt, který jste oficiálně ani neohlásili. My ho teda v archivu tam máme, že je to Moscow Rhapsody. Jestli třeba můžeš, protože o té hře se nic moc neví, nikde se o ní moc nepíše, akorát se o ní píše, že prostě byla zrušená předtím, než ji oficiálně ohlásili a pár obrázků se dá najít někde. Jestli můžeš jenom tak ve stručnosti říct, co to bylo za hru a jestli to, že ji zrušili, byl jakoby ten důvod, který tě motivoval k tomu si radši založit něco svého, než zůstat v 2K. Moscow Rhapsody byla střílečka, která byla vlastně, měla několik zajímavých jako, jak se tomu říká, inspirací. První byl Rainbow Six Las Vegas, kde byla kombinace mezi prvním pohledem a třetím pohledem pro covery. Takže se vlastně, když se připnul na covery nebo použil si covery, tak se připnul do třetího pohledu. A byla vlastně, odehrávala se v Rusku. Jedna z jejich právě inspirací byla kniha Ikona, která vlastně pojednávala o takovém zvláštním převratu v Rusku, kdy se tam prostě nějací lidi zblázní, zastřelí prezidenta a vznikne tam jako totální chaos. A my jsme tam jako mezi tím, jako hráč se mezi tím pohybuje a snaží se to nějak pořešit. Myslím, že samozřejmě Američan. A jako mělo to velmi zajímavý koncept, myslím, že ta hra měla naději na úspěch. Pracovali jsme na ní 2 roky. A vlastně s tím, že jsme dělali a pomáhali jsme dělat vlastně engine, na kterém jede teď Mafie.
A tím, že vlastně byla dělána pro jiného publishera než je 2K, takže Mafia byla dělána 2K, a Moskva Rhapsody byla dělána tehdy pro D3 nebo D3. A vlastně se, když nás koupil, nebo když Illusion koupil 2K, tak to samozřejmě zrušil, protože nechtěl podporovat práci pro druhého publishera. Navíc potřeboval lidi, aby dodělali Mafii 2. Takže to byl vlastně jak kdyby spíš impuls k tomu, aby jsme jako odešli z Illusion Softworks, protože nám vzali projekt. A tam byly nějaké tehdy střety mezi jako Mafii a tím projektem. Takže jsme vlastně díky tomu se snažili založit nějaké nové studio a našli jsme tehdy partnera v tom Kyuju Entertainment, kterému jsme vlastně přivedli lidi a založili jsme Vatra Games. Vlastně neměli jsme z toho vůbec nic, oni dostali zadarmo studio 25 lidí a potom sehnali kontrakt na Silent Hill Downpour. Já jsem dělal na Russian Attack, protože už jsem byl celkem unavený z těch různých putek a z těch crunchů. Takže jsem dělal na menším projektu, který nakonec taky trval 2 roky, místo roku, jak původně mělo trvat. No ale už nás to vlastně, nechci říct, unavovalo, ale vývoj tehdy už nebyl takový jako zábavný, jako byl kdysi. A ty týmy byly velké, nároky byly obrovské a když se přišlo vlastně na next gen tehdy, což byla vlastně PS3, tak to bylo všechno takový složitý. Takže jsme, když jsme četli první jako success story o hrách na iPhonech a o tom, jak lidi vydělali peníze s nějakýma hloupostma, tak jsme řekli, že bychom se s tím mohli docela dobře živit. A zašli jsme to zkoušet a nějaký ten úspěch jsme měli. Samozřejmě se s nás bohatší nestali hned, ale zašli jsme si věřit, že bychom to mohli dělat a rozhodli jsme se opustit Vatru a založit Madfinger Games. Vy teda, když jste začali v těch 4 lidech, tak to je nějaký víc jak 9,5 roku zpátky. A dneska máte přes 100, nebo lehce kolem 100. Je tak 96, něco. No. Tak lehce teď pod 100. Už jsme měli přes 100, teď máme 96. No. A jaké to vlastně je, když začnete takhle ve 4 lidech jako rodinná firma a rozrostete se do takového studia? Ještě pořád máte na webu napsáno, že jste indie studio, ale určitě budete největší indie studio v Čechách. Já to beru tak, že indie studio není to, že je to o 4 bláznech, kteří mají nějakou svoji speciální jako myšlenku a jdou proti proudu, anebo si dělají úplně, co chcou. Indie studio pro mě znamená, že je nezávislé to studio, to znamená, že nepracuje pro publishery, že si vlastně dělá, co chce, je nezávislé, je zodpovědné samo sobě a nese si důsledky jako svých rozhodnutí samozřejmě. Takže nemůže se vymlouvat na ostatní, že mu publisher udělal tohle, nebo že mu nezaplatil, nebo že jim to prodloužil. Ale prostě děláme si to, co chceme. Pro mě to je to hlavní, co jsme vždycky chtěli. Takže tak, ten rozdíl mezi tím, když jsme 4, nebo když je 20, a když je 100, je jako obrovský. Jo, to je šílené. A je to vždycky o těch lidech, jako jak si to zařídí a jak se dokážou s tím smířit a hlavně jak se posouvají s tou firmou, protože samozřejmě, když je těch lidí 100, tak už to není jako 100 kamarádů, kteří se znají a znají se rodiny, ale je tam i spoustu lidí nových, spoustu zaměstnanců, takže potřebuješ vytvořit nějakou střední vrstvu, nějaký management nebo nějakou vrstvu manažerů, kteří se o ty lidi starají a kteří na ty lidi dohlížejí, kteří jim pomáhají, koučujou je, pomáhají jim zlepšovat, ukazují nějaké cesty, přidávají zkušenosti. Což je obrovský těžké, jako nejhorší ten jako vlastně okamžik, kdy se tenhle přerost, nebo nevím, ten přerod mezi třeba dejme tomu ještě 30-40 lidí a 100 je jedna z nejtěžších věcí, kterou ta firma může zažít vlastně. Jo, přerod z totálně jako jak kdyby garážového studia a do nějakého poloprofesionálnějšího nebo profesionálnějšího jako studia je obrovský těžký. Navíc tady v České republice právě problém s lídry, s manažery, ti lidi nejsou vytrénovaní a nejsou jako vykoučováni, takže vlastně spoustu věcí se učí pomocí chyb a za ty chyby se jako platí, no. takže tak jako je to stále jako si myslím jako dobrý, jako nepovažujeme se za nějaký korporát, jo, nebo že bychom tady byli úplně super
crazy ohledně nějakých kapejček a nějakých evaluací a všechno jako by bylo tip-top. Na to nemáme, snažíme se furt neustále držet naši jako agilitu a takový ten řízený jako trošku chaos, ale snažíme se ho řídit a snažíme se dělat ty věci pořádně. Jak vlastně tady ten váš růst probíhal? A bylo to tak nějak během těch 9 let pozvolné, nebo jste třeba u nějaké hry zaznamenali velký zlom a pak jste prostě vyrostli během? My jsme původně jsme vlastně zhruba do roku 2014 jsme rostli normálně, organicky, jako potřebovali jsme lidi, našli jsme lidi. Ono jako když máš třeba 50 milionů downloadů a máš třeba, nevím, 2 miliony jako daily userů, tak už potřebuješ nabírat lidi, o ty lidi se někdo musí postarat, takže začínáš nabírat i lidi, kteří nejsou ve vývoji, kteří nevyvíjí jenom hry, ale kteří se o ty hry starají, kteří se starají o hráče. A protože se ti pak strašně vrací, když těm lidem neodpovídáš, když se o ně nestaráš, tak oni kolem tebe začnou chýřit a různý zvěstí, jako že ti to je jedno a že ti je jenom o prachy a že všechny okrádáš a tak dále, že se nestaráš, co ti vlastně ublížuje nejméně na brandu a pak to může ovlivnit jako budoucnost vlastně dalších her. Takže my jsme se vždycky snažili to dělat pořádně, proto jsme rostli. Největší nárůst vlastně byl, když jsme dělali Shadowgun Legends, kdy jsme vlastně vyskočili kolem jako 30 lidí nahoru, což bylo moc rychlý. A dalo by se říct, že jsme to vlastně nezvládli, jako jo. Takže tam se vlastně objevila první chyba, kdy přišlo hodně lidí z ciziny, přišlo i hodně lidí, kteří si myslím, že nebyli úplně jako kvalitní, že ta kvalita toho studia šla trošku dolů a nebyli jsme to schopni zvládnout po manažerské a organizační stránce, takže tam se to jako projevilo hodně a prošli jsme si nějakým obdobím takovým problematickým. Jasně. A k tady tomu bych se taky vrátil potom, ale ještě ze začátku si říkal, nebo si spíš zmínil jako těch 50 milionů downloadů. Já jsem se díval teďka, že vlastně Dead Trigger 2 je asi vaše nejvíc stahovaná hra, myslím, že tam má přes 100 milionů stažení. A co to vlastně pro vás znamená tady to číslo? Jak se počítá úspěch u free-to-play hry? Protože že normální hru víš, že se třeba prodávala průměrně za $50 a prodalo se 1 000 000 kopií, takže si dokážeš spočítat, kolik se zhruba vydělalo. Ale free-to-play hra, kolik lidí si musí stáhnout, aby vy jste byli v plusu? Nebo? To záleží na úspěšné monetizaci a úspěšnosti té hry. Není to jenom o monetizaci, ale je to i to o tom, jako jestli ta hra lidi baví a jestli v ní zůstávají a mají neustále co konzumovat a zůstávat vlastně ve hře. Jestli podporuje nějaké věci, co se týká sociálnosti, to znamená, že ti tam drží třeba tvoji kamarádi nebo s nimi něco děláš a tak dále. Takže The Trigger třeba jako při těch 100 milionech mohl vydělat samozřejmě daleko víc peněz, ale bylo to jedna z našich prvních her, které nebo The Trigger 2, které jsme dělali ve free-to-play, takže ta monetizace a free-to-play prvky nebyly úplně jako v tom nejlepším stavu. Takže to vydělalo. Jsou hry, které mají 10 milionů downloadů a vydělá jako podobné peníze jako my ze 100 milionů. Jako jo. Takže ono to záleží na spoustu dalších faktorech. A taky záleží, kolik ten projekt stál. Jako jo. Třeba The Trigger jsme dělali, než to vyšlo, tak jsme dělali myslím 4 až 5 měsíců. Když to Legends a v malém týmu, když to Legends jsme dělali v skoro v 50 lidech ke konci a dělali jsme ho 3 roky. Jo. Takže ty náklady byly úplně někde jinde, tím pádem potřebuješ vydělat daleko víc peněz. Jasně. Dobrá, tak to bych teda nechal tak, ale teď bych se teda vrátil. Ani ne k těm problémům, co jsi zmiňoval, že prostě v určitý moment jste nabrali moc lidí a nebylo to úplně optimální je nabrat tak rychle třeba. Mm-hmm. Ale spíš třeba, když jsem se bavil s Tomášem Navarem, vlastně vaším PR a manažerem, tak on říkal, že úžasné třeba na práci pro toto studio je, že tady poznal spoustu lidí, které si myslí, že by jinde nepoznal, protože tady máte nejenom programátory, ale máte tady i hudebníky a takové. A jak třeba ty vnímáš tady tu vaši firemní kulturu, jako jak, ty,
Takhle, to trošku přeformuluji tu otázku. Ty jsi vlastně říkal, že dokud jsi dělal pro Vatra Games a předtím pro Illusion, tak vlastně jsi byl pořád v takových těch crunchích, protože jste vždycky měli nějakého vydavatele, který prostě stanovil datum vydání a vy jste to do té doby museli stihnout. Teďka, když teda máš v podstatě svoje studio, ty sám si rozhoduješ, kdy ta hra vyjde, jestli už je hotová na to, aby vyšla, nebo jestli na ní ještě budete pracovat, tak jaké to je teďka pro tebe, když ten crunch si vlastně děláš ty sám sobě, když vznikne? No, když máš studio, nebo když máme studio, tak ty tlaky tam jsou samozřejmě taky, protože ty se musíš postarat o ty lidi, musíš se nahrát peníze na provoz firmy, na výplaty, na provoz her a tak dále. Což při 100 lidech už není žádná sranda, jako to studio stojí docela dost ranec, takže ten tlak je vlastně tam způsoben tady takhle, jako jo. Takže taky potřebuješ vydávat hry v nějaký určitý čas, aby vydělali nějaký určitý peníze a aby to studio bylo safe, jako jo, a nebo tam stresy. Když to nevydělává, tak tam jsou zase další stresy. Co se týká těch lidí, co říkal Tomáš, tak samozřejmě potkáváš spoustu zajímavých lidí. Už nejenom ti lidi, co s tebou pracují, a potkáváš i nějaký další. A já jsem samozřejmě na tom ještě trošku líp než Tomáš, protože jak někde cestuju a jak jsme dělali různé věci s různýma lidma, tak jsem potkal fakt jako zajímavé lidi. Lidi, kteří byli mým vzorem jako kdysi a které jsem obdivoval, nebo jsem hrál jejich hry a pak jsem je potkával, takže to bylo jako super a třepali jsme si rukama, nebo jsme si dávali drinky spolu, takže to bylo fajn jako a ty zážitky byly jako velmi dobrý, no, takže je to tak, no. Když se teďka člověk podívá na vaše hry někde na Google Play třeba, tak vy máte jednu hru, jednu z vašich prvních, myslím, že první, co vyšla na Android, Samurai. Mm-hmm. A ten myslím stojí 29 korun, nebo mm-hmm. tak nějakou takovou srandovní cenu. A vlastně máš celou tu hru a už nikdy nemusíš nic platit. A potom jste vlastně přešli na free-to-play model. Myslíš si, že dneska se ještě dá vydat taková hra, jako je třeba Samurai, že má nějakou malou cenu a dá se vydat tak, aby se zaplatila? A nebo už prostě lidi nechcou ty aplikace vůbec platit a radši? Ten trh se jako neustále vyvíjí a samozřejmě zvyšuje se tady jako nějaká poptávka zase po premiových titulech, zvyšuje se i na konzolích poptávka po single playerech a aby to nebyly sandboxy a tak dále. Ono jako, tam je problém v tom, že je to business a ten business si vždycky najde nějakou cestu, jo, takže my jsme vlastně na mobilech zažili to, kdy byly premiové hry a bylo to docela fajn. A vlastně druhá hra, kterou jsme vydali, byl Shadowgun, která v začátku stála skoro 8 dolarů. Prodali jsme toho s různýma slevama, teď stojí myslím 5 dolarů a kolem milionu nebo přes milion kusů, což byl docela úspěch, si myslím, ale potom jako došlo jako ke crashi. Jako, jo, tam vlastně velké firmy dělali obrovské slevy. A všechno bylo to takový drive to zero, jo, že vlastně všechny hry staly 0,99 centů. Což už vlastně jako problém, jako jo, protože to musíš fakt prodat to strašně hodně, protože ty z toho dostaneš vlastně 70 centů, takže a když chceš investovat jako třeba 500 000, tak už skoro musíš vydělat jako milion kopií prodat, což je jako už jako extrémní úspěch a potřebuješ vlastně buď podporu od těch, od Apple nebo od Google, anebo samozřejmě ještě musíš spát prachy do marketingu, což je jako to, jo, další výdaje navíc. Takže ten market si našel nějakou takovou cestu, řekli, OK, za dolar to nejde, tak to zkusíme jako přes fríčko a s tím, že najdeme nějakou jinou monetizaci. Začátku to byly nějaké Etsy, pak se začaly dělat jako mikrotransakce, které se neustále zlepšovaly. Bylo to takový brutálně divoký západ, zkoušely se různé techniky. Firmy, které potřebovaly vydělat hodně peněz, tak se s tím vůbec jako neštvaly. Ty prostě používali neetické věci a tlačili na ty lidi jako blázen. Díky tomu free-to-play samozřejmě na mobilech získalo dost špatné renomé. Ale já mám jako free-to-play rád, jako, jo, prostě jako designer, to je absolutně skvělá věc, protože ty tu hru můžeš neustále upravovat, zlepšovat a vlastně free-to-play klade enormní nároky na to, aby si udržel hráče v té hře. Jo.
Takže on vlastně, protože on na začátku necítí žádnou hodnotu k tomu, to prostě dostal zadarmo, dostává těch her strašně hodně zadarmo, tak ty toho člověka musíš jako nějak uchvátit a musíš ho tam neustále držet. Jako jo. Když to nefunguje, tak ti lidi odejdou a nezaplatí. Jako nefunguje to jako premium ve hry, kde vlastně spoustu věcí kupuješ jako impulzivně na základě marketingu, na základě nějakých pěkných trailerů, jo, nebo prostě nějaký domínek, které máš. Pak ti ta hra třeba zklame, nebo se ukáže, že není tak dobrá, nebo že je zabagovaná a to se děje furt. Takže u free-to-play tohle nefunguje, tam to funguje přesně naopak. Tyto člověka musí přesvědčit o tom, že ta hra mu stojí za to. Spousta lidí se o tom baví, jako, že dávají investici do té hry. Jo, takže když vám ještě slovíčko investice, tak si to dokážeš jako logicky vlastně jako rozebrat, co to pro ně znamená. Jako neinvestuješ do krátkodobé blbosti, jako jo, prostě většinou to je naopak. Takže toho člověka fakt musíš přesvědčit. A to je to, co mám na tom rád. Jako. Oni samozřejmě všichni ví, že se to jako mění, jako teď se hodně dělají game a service, jako dělá se to i na konzolích, ten přerod tam je, jako myslím si, že za pár let jako budou free-to-play hry jako i na konzolích absolutně norma. Destiny jako přichází na free-to-play, jako, což bylo úplně jasný, že to udělají dřív nebo později. Myslím si, že to jako není špatný tady u těchto her. Vždycky bude existovat prostor pro jiné hry, ale tady tyhle sandboxové hry jako jsou úplně jasně dané pro free-to-play a dokážou ty lidi monetizovat to jako víc. Navíc ono vlastně u tady těchto her je to i logické, protože je velmi těžké zaplatit za hru jako třeba $50 a pak nechat ty lidi hrát rok jako na serverech, jako všechno to platit. Jako jo, to není moc cost effective, takže oni se snaží ty lidi dostat, aby platili nějak regulérně. Lidi nechcou platit subscriptiony. Jo. Takže vlastně najednou je to jako, ten market a ten business si vždycky najde nějakou cestu, jak z tebe tu korunu vytáhnout a je to absolutně logické, jinak by to nedělali, že jo, jako jo. Doba, kdy to dělalo, jako fakt jako jenom nadšenci pro lidi zmizela už v devadesátkách, jako jo, takže. Jasně, a když jsme u toho, tak já úplně jsem moc nehrál ty vaše starší hry. Takže nevím, jak jste to přesně měli dřív, ale když jsem teďka zkoušel Shadowgun Legends, tak vy vlastně v podstatě prodáváte kosmetické věci. Víceméně možná nějaký XP booster jsem tam zahlédl, ale nemáte nic, co by bylo vyloženě pay to win. Tady to jste třeba dělali vždycky, nebo jste do toho taky museli dorůst, jakože vlastně... My jsme se to snažili vždycky dělat jako aby a my jsme přišli nějakým přerodem jako. V The Triggeru 1 jsme to udělali absolutně blbě, jako jsme řekli nebudeme jako všichni ostatní a maximální počet peněz, které si byl schopen utratit ve hře bylo $8, jo. Takže jsme si vlastně absolutně limitovali jako to, kolik to můžeme vydělat a byla to jako víceméně hloupost a z neznalosti. U The Triggeru 2 jsme vyzkoušeli trošku jináčí postup a jsme tam dali daleko víc věcí a dali jsme, že ta hra je dohratelná jako kompletně celá, bez toho aniž by člověk musel používat jako věci, které jsou za peníze, ale byly tam věci, které ovlivňují gameplay. To znamená nějaké speciální zbraně a tak dále. Jo. Ale ta hra byla singleplayerová, kdo chtěl, zaplatil a mohl mít třeba lepší nebo pěknější zbraň, ale byla dohratelná a vyladěná tak, aby se to dalo bez utracené koruny hrát. Ale stejně lidi začali jako říkat, že to je pay to win a že tady tyhle věci, ty tlaky samozřejmě z té komunity jdou. My jsme se vlastně u hry, jako je Shadowgun Legends, dohodli na tom, že nebudeme, vlastně, že se budeme snažit vyhnout pay to win, protože tam je kompetitivní. A rozměr hry, jakože tam je PvPčko, jsou tam nějaké leaderboardy a podobné věci, takže jsme se snažili tady tohle jako obejít, jako to znamená, že to není pay to win, říkáme tomu fun to play a vlastně jediné, co můžeš kupovat, jsou vlastně kosmetiky. Jo. Můžeš koupit samozřejmě i zbraně za goldy, ale ty zbraně jsou normálně dostupné a spadnou prostě i pro normálního hráče. Jo, jakože tam v těch, co můžeš koupit, je jenom jiná barva třeba, ne? Jo. Jako není nějak jo. Jako silnější. A nebo je úplně stejná, akorát, že třeba ti trvá díl, než ti spadne. Jako. Mhm. Jo, ale je to fakt udělané v tom, aby si lidi mohli zahrát, kdo chce zaplatí. Proto taky nevyděláme tolik peněz jako některé firmy, které na to víc pušujou. Ale tohle bylo naše rozhodnutí a jsme s tím spokojení. A... Jo. OK, tak monetizaci opustíme. Nejstarší hra, co se dá sehnat, tak je Samurai 2. Single player hra s takovým komiksově vyprávěným příběhem, jako hack and slash.
Potom jste přešli na Shadowgun, to je vlastně taková střílečka asi hodně inspirovaná Gears of War, bych řekl. No, ona vyšla i z toho vlastně Moskou Rhapsody, protože vlastně tam jsou stejné mechaniky. Já jsem to tehdy programoval celý, takže jsem se rozhodl, že tady to uděláme, protože víme, co děláme, je to jako rychlý. Uh-huh. A vlastně použili jsme samozřejmě i jako trošku, že to vypadá jako Gears of War, jo, takže. Jo, a to byl vlastně pořád single player. A potom jste vlastně udělali z toho takovou odnož Shadowgun Dead Zone, což byla vlastně multiplayerová hra. Ono to má takový vývoj, jako jo. My jsme vlastně, jak jsme začali sami čtyři, tak jsme si řekli, že budeme dělat absolutně něco jiného, než to, jo, než jsme dělali předtím v práci. A vlastně s Emmetem nebo s Pavlem Čížkem nás strašně bavil jako Ninja Gaiden a Asie nebo Japonsko, tak jsme si řekli, že uděláme jako samuraj. A já jsem tehdy v tom byl celkem dost zanořený. A takže to bylo jako takový fajn, že si děláme úplně něco jiného než předtím, protože předtím jsme dělali samé střílečky. Shadowgun byl dělaný pro vlastně jako kdyby z Unity, jo? Oni nám jako tehdy pomáhali, vlastně nás kontaktovali, jestli neuděláme nějaký killer titul. Vlastně tehdy začal i Unreal tam být, který měl velký marketing, ale nic pořádně na něho nevycházelo, to bylo hrozně, takže jsme se domluvili s nima, že jim uděláme něco, co jim jako pomůže ukázat, že Unity jako je fakt dobrý engine a že se na tom dají dělat skvělé věci. Takže jsme ještě, právě proto jsme tak trošku tam buchli ty Gears, jakože že proti Unrealu, že jim ukážeme, že na Unity se dají dělat jako věci, které vypadají jako dobře, jak na Unrealu. A jedou jako na mobilu. A Dead Zone byl vlastně, kdyby my jsme původně slíbili v Shadowgunu, že tam bude jako mulťák. Pak jsme zjistili, že vlastně ten trh se jako zničil, jo, premiové. A nechtěli jsme tam přidat jako přídávek, jako který je zadarmo víceméně a nic z toho nedostaneme. Jakože si nevyděláme, prostě aby jsme mohli zaplatit studio a nový lidi. Tak jsme se rozhodli, že uděláme vlastně kdyby první free to play, nebo druhou. Teď nevím, jestli vyšel The Trigger 1 a pak vyšel Dead Zone, nebo naopak. A na tom jsme dělali vlastně souběžně, jako na The Trigger 1 a na Dead Zone. A byl to taky splněný sen, jako, že to byla čistě kompetitivní hra, kterou jsme vlastně nemohli dělat tehdy v předcházejících firmách. A mulťák jsme tehdy hráli všichni, takže jsme řekli, že to jako uděláme. A byly to takové rychlé projekty. Pak se vlastně přišlo na The Trigger, protože zombie byl vlastně fenomén. A my jsme dělali jako FPSka předtím, tak jsme řekli, že dáme zase FPSko, protože to máme hned. A zombici jsou jako velmi dobrý jako cíl pro hráče, protože to oni nejsou nepříjemní z dálky. Jo? Oni vlastně jako jsou nebezpeční, máš z nich strach, ale můžou tě udeřit až zblízka, takže máš dostatečný prostor na to, aby se zabil, ale furt jako se jich bojíš. Jako, jo? Že to, takže to bylo úplně super. A navíc tam je tupý AIčko, takže jsme samozřejmě ušetřili spoustu času na tom, že jsme nemuseli řešit AIčko úplně, protože to tě vidí a jde to po tobě. Jo, takže to bylo takový fajn. A navíc v té době free to play věci vycházely, jako které nebyly moc pěkný. Jako oni prostě se s tou v prezentaci moc jako neštvali a spíš řešili jenom nějakou metu a hlavně monetizaci, jak z těch lidí vysad jako co nejvíc peněz. Tak jsme si řekli, že to uděláme jinak, že jim uděláme hru, která vypadá jako prémiová, ale je zadarmo. Jako, že tím jako ten trh jako trošku jako bude mít něco navíc proti ostatním. Což se přesně stalo, protože si toho spousta firem jako všimla, včetně Apple, Google, takže jsme měli úplně super featuring od nich a promout z různých jako výrobců a všude, to bylo prostě všude, jako jo, tehdy The Trigger. Takže to bylo strašně fajn. No a potom jsme vlastně zjistili, že The Trigger 1 nevydělává, takže uděláme jako dvojku, tedy jsme ani nevěděli, že nebo netušili, že u free to play by jako moc jako další díly neměly vycházet, protože ty máš tu sílu měnit tu hru jako pod rukama a vlastně máš tu svoji komunitu, takže jim to měníš. Ale jak jsme řekli, že uděláme The Trigger 2, kde jsme tu monetizaci upravili, spravili jsme nějaké věci, ale furt to nebylo jako tak dobrý. A takhle jsme pokračovali, jako Unkilled byl víceméně spin-off jenom, kdy jsme chtěli, aby, protože jak jsme narostli, tak jsme měli už jako, my jsme chtěli vždycky mít dva týmy, které dělají na dvou hrách, aby jsme se cítili trošku víc jako bezpečně, že když jedna hra zhavaruje, tak aby to studio nepoložilo. Takže jsme chtěli na tom vytrénovat druhý tým, který už bylo jako z lidí, s kterým jsme neznali, nebo jako mladí kluci. Takže jsme chtěli, aby udělali Unkilled, aby to byl pro ně jednodušší projekt.
No a já jsem chtěl dělat Shadowgun Legends, což jako já jsem vždycky sen udělat nějakou více hardcore, jako takovou nějakou multiplayerovou hru, kde se víc sociální, kde se potkáváš s lidmi a kde si má jako žiješ nějaký život, jako jo, protože jsem hrál kdysi strašně onlineovky a jako MMOčka, takže jsem si chtěl udělat něco takového, byl to vždycky můj sen, takže já jsem se pustil jako do Legends. No. Že on to má všechno takový nějaký vývoj a všechno mělo nějaký to, nebylo to o tom, že jsme chtěli vydělat víc peněz, nebo že jsme chtěli dělat nějaké klišovní věci, některé věci musely být upraveny, ale bylo to tak, jako, že jsme si dělali, co jsme chtěli a to jsme si rozhodli, že chceme dělat. Jo. Já bych se jenom vrátil, ty se ze začátku tak rychle zmínil, to přišlo zajímavé, a že vlastně ten Shadowgun jste dělali s podporou Unity, a protože chtěli ukázat, co ten engine umí. A jak oni na vás vlastně přišli? Protože vy jste předtím vydali jenom toho samuraje, tak jestli ten se jim tak líbil, že... My jsme měli tři hry vlastně. My jsme měli Samuraje 1, Bloody XMS a pak se vydali Samuraje 2. My jsme vždycky, protože jsme to byli zvyklí z těch velkých her, tak jsme vždycky na splash screen dávali logo engineu, jo, na kterém to jede a tak dále. Což nikdo nedělal tehdy na mobilech, jako hlavně u Unity. A s Unity bylo dost jako, mělo takovou dost špatnou pověst, že na tom vycházejí jenom jako hnusné hry, protože na tom dělali mladí kluci. A nevypadalo to moc pěkně, jako hrali si a tehdy vlastně se vydávalo úplně všechno, tam bylo 700 her za den. Takže to bylo absolutně šílené. A takže vlastně, když jsme to vydali, tak nás tehdy foundři jako David Helgason, kdo byl CEO a myslím Ron Francis jako další founder, tak nás tehdy skontaktovali a poděkovali nám, že jsme tam dali to logo. A tak jsme se nějak začali bavit. Oni nám samozřejmě pomáhali s tím, že nás kontaktovali s někým z Apple. A tak se to začalo nějak dělat. To bylo vlastně už doby z Samuraje 1. Na Samuraje 2 nás už Apple přímo skontaktoval, jako, že by chtěl tu hru nějak featurenout. A začalo to nějak jako, se už tak celé jako, roztahovat, jako, jo, že on to začalo otvírat věci. Pak Nvidia naskočila do Androidu, začal být Android trh. Android Market, který nebyl podporovaný v Čechách, jako jo, že se tam nemohl vydávat hry, tak my se museli založit pobočku prostě v Rakousku, jako aby jsme tu hru mohli vydat. Jo. Tam jsme měli potom problémy, protože když jsme chtěli převést prachy zpátky do Čech, tak si mysleli, že ty peníze perem, jako jo, protože my jsme tam měli jako dost hodně peněz jako v eurech a měli jsme to tady za hranicema v nějaké vesnici, jako jo, takže pravděpodobně jsme tam měli nejvíc peněz ze všech těch lidí, co tam měli uložených. Jako jo. Takže tam, a přitom to přišlo od Google, jako jo, takže oni viděli, přišli prachy od Google, ale byl s tím problém to dostat do České republiky. No a oni vlastně tehdy to bylo takový fajn a v Unity to bylo ještě taky chaos, jako tehdy jo, pár lidí a totální jako indie jako přístup. Takže my jsme se potkali v Las Vegas jako s jedním klukem, tam to bylo myslím ještě na nějaké party, jako, takže to bylo strašně veselý, tam jsme se domluvili jsme se na nějakých penězích. A potom přijel tady kluk vlastně, který byl jako jeden z taky ze zakladatelů. A na linkovaný papír jsme sepsali body jako smlouvu jako a myslím, že se to ani nepodepsalo, jo, prostě poslali nám nějaké peníze, které jsme jim potom samozřejmě vraceli a začali jsme s nima na tom pracovat. Tehdy vlastně oni, to bylo myslím kolem verze 3 a tehdy vlastně my se vycházeli někdy jako na beta verzi, jako, jo, takže my se třeba měli tady kluka, který je absolutně super, tak jeden ze zakladatelů nebo zakladatelů z prvních jako zaměstnanců, který nám pomáhal se shaderama nebo optimalizovat nějaké věci a tak dále. A na druhé straně vlastně spoustu věcí tehdy vyvíjeli, jako bylo třeba na vmeše, light proby a tak dále, a my jsme s nima na tom dělali a snažili jsme se, aby to používali optimálně nebo tak, jak potřebujeme a hned to využívat, takže to bylo jako fajn. Ta spolupráce byla jako moc dobrá, no, tehdy. Jo, ze spoustu lidí potom, kteří s náma dělali, se potom stali vyšší lidi, takže dneska jsou třeba na direktorských pozicích. Jo. My jsme díky tomu vlastně nemuseli mít nikdy platit za support. Jo. My se vlastně tehdy, ani jak jsme s nima dělali, tak jsme první 3 roky neplatili vůbec za licence. Jako my jsme vždycky všechno dostali od nich zadarmo, takže jsme měli štěstí, že nás to nestalo tolik peněz. Ale my jsme to zase vraceli zpátky na tom, že oni využívali naše hry na marketing, nebo jsme vydávali třeba Shadowgun demo, vyšlo na jako zadarmo. Jo, včetně zdrojáků, jo, pak jsme dali Dead Zone a všechny zdrojáky jako prostě na to ven, jako do toho a tak, takže to bylo takový jako nějaké, jako taková spolupráce a bylo to strašně fajn, no. Takže to. OK. A
docela dlouho jste dělali jako střílečky a akční hry a takové. A pak jste najednou vydali hru, ve které si člověk může slepit letadílko. A tak to přišlo jak nápad na Monzo? Nápad na Monzo přišlo tak, že jsme se potkali, jako my se v Brně tak potkáváme s vývojáři. Dneska už je to jako víc oficiálnější, tehdy to oficiálně nebylo. Ani nevím, na jaký, jako, na, u jaké příležitosti jsme se taky potkali. Přišel tam vlastně David Čemík, který, s kterým jsme dělali v ISU. A on dělal tehdy na Mafii a ukázal nám takovou hříčku, která jako byla základ jako Monza, jo? Že to bylo vlastně skládání jako nějakých věcí a že to dělal pro své děti a tak dále, že by to chtěl udělat. A mi se to strašně líbilo, myslel jsem, že v tom bude jako velký potenciál a že bychom s tím mohli jako něco udělat, že spousta lidí kdysi dělalo modely, dneska na to nemají čas, takže by měli možná jako si to zase jako zapamatovat, jako vzpomenout si na to a někde si užívat a můžou to právě dělat kdekoliv, protože jak už máš děti, tak už prostě na tyhle věci moc času nemáš a obyvák už patří všem, jako to je prostě šílený, jako člověk si nemá možnost pomalu i zahrát na konzoli, jako jo, a takže jsme si říkali, že tam je díra na tom marketu a že by to bylo fajn, jako. Takže jako jsme to měnili, první z toho byla taková jako puzzle věc, pak jsme to změnili právě na kompletně jako na modelování, aby ty lidi se cítili jako fakt, jako že otvírají tu krabičku, aby to měli ty emoce jako a podobné věci, aby se s tím hráli, mohli si to namalovat. Akorát jsme udělali chybu vlastně v monetizaci, myslím si, že ta hra měla být jako spíš prémiová. S tím, že se prodávají balíčky, jako jo. My jsme tehdy vlastně dávali strašně malé ceny na monetizaci a tady jsme to právě zkusili, že to jako trošku jako přitlačíme a uvidíme, no. Akorát ten trh nebyl ready, jako jo, nebyl vlastně připraven na to, že my jsme si říkali, OK, lidi platí za MP3, platí za videa, jako nemají jako placky k tomu a už si na to zvykli, na ten digitální content, že platí. Ale ti modeláři na to nebyli zvyklí, nebo ti lidi, že by měli platit za digitální model, jako jo, že oni, tam byl dost velký problém. Takže se nám nedařilo, jako co se týká monetizace a díky tomu to nemělo ani dobrou retenci, protože tam bylo jenom pár modelů jako zadarmo, které ten člověk rychle poskládal a pak jsme ho nutili k nákupu a už to nefungovalo. Byl takový jako jak kdysi shareware, jo. A nechtělo se jim do toho, takže my jsme pak udělali samozřejmě nějaké optimalizace, a trošku líp to vydělávalo, ale jako samozřejmě se to zaplatilo, ale nemělo to takový úspěch, jak jsme si mysleli, že by to mohlo mít, jako no. Takže tam občas je vidět, že když člověk zvolí asi jako špatnou strategii ohledně monetizace nebo něčeho, tak to může prostě zabít ten projekt, jako jo. No, to je to, co není jednoduchý na free-to-play, protože ten balancing a všechny tady tyhle věci strašně ovlivňují úspěch té hry. Uh-huh. Jak se z normálního Monza pro mobily potom stává Monzo pro VR? O, to je absolutně jednoduché. A my jsme vlastně v NVIDII jsme pracovali, my jsme o Oculusu jsme věděli jako od začátku, jako jo, já jsem je tehdy supportoval na Kickstarteru, vlastně potkali jsme na Unitu, ještě když měli absolutně jako brutální dev kit, z kterého mi bylo absolutně zlé, jako vlastně bych řekl, že jsem byl jeden z mála lidí, kteří to viděli tehdy jako poprvé a bylo to jako fajn, tehdy vlastně na to měli demo Duma myslím o Quake a teď nevím. A fakt člověku z toho bylo zlé, jak se tam hýbal, jako jo. A takže oni nás potom se stalo to, že vlastně člověk, s kterým jsme dělali v NVIDII, tak se přesunul do Oculusu a začal pracovat pro ně. No a oni nás tlačili jako asi třeba 2 roky, že pro ně, ať pro ně něco uděláme, jo, že vlastně to, ještě tehdy to bylo i se Samsungem, že měli mobilní věci, my jsme na to nechtěli dělat, vlastně nevěřili jsme, že tam jsou nějaký peníze, že tam je spousta nevyřešených věcí, které člověk by musel vyřešit, že by to chtělo kompletně jinačí přístup k tomu, protože tam fakt jako pohyb je jako špatná věc, hlavně akcelerace, deakcelerace a tak dále. A tak jsme potom jako tak přemýšleli a řekli jsme si, že Monzo jako není zase tak špatný projekt jako pro virtuální realitu, protože tam vlastně člověk stojí, nehybe se, jako může z toho mít dobrý pocit. Tak jsme vlastně jako potom řekli, jako hele, možná bys tady bylo možná jako udělat Monzo, tak oni se toho hned chytli a byli z toho absolutně šťastní a nějak to zasupportovali.
Takže jsme se rozhodli, že to uděláme a že to je spíš jako takový pokus a že to je jako pro lidi tady, aby si pohráli s virtuální realitou, aby si to vyzkoušeli a zjistili, jaké to je. A aby, jako, že když děláš furt ty střílečky, nebo furt to samý, tak ono samozřejmě to už přestává být úplně jako super kreativní, nebo jako, víš, jak už to ztrácí takové to. A, takže tohle bylo takové a jiná pokrátí a zkusit si něco jiného a tak dále. No. Když jsi teda říkal, že jste chtěli zkusit to VR-ko, tak jaké z toho teď zpětně máte pocity? Chceš se k tomu ještě někdy vrátit s něčím jiným, nebo? Tak je to tak, jak jsme si mysleli, že ty peníze tam nejsou, že se jako strašně na to dělají špatně hry, jako jsou samozřejmě hry, které na to fungují. A nevím, jestli vydělávají tolik, já nemám představu, jako kolik vydělali jako nejlepší hry. A Beat Saber je samozřejmě jako super hra. A je všude promotovaná, je to absolutně super úspěch. A jestli se tím dá uživit, těžko říct, jako jo, ale fakt jako, je to stejně jako s tím AR-kem jako na mobilek, jo, jako to je, z mého pohledu je nesmysl, aby se koukal přes screen na stůl a tam něco viděl, jako jo, že to nefunguje, jako jo, že já bych to musel mít na brýlích nebo na čočkách a pak jsem jako spokojený, ale abych se díval přes malý screen na vlastně jako na větší svět a něco přes to hrál, tak mi to připadá jako absolutně ne-user friendly a ten zážitek není intenzivní, jako jo. Takže jako nevím, no, ten názor mám pořád stejný, jo, že dokud to neposunou někam dál, pokud se nevyřeší pohyb na VR-ku, tak na to nejsi schopen dělat jako nějaký normální hry, jako jo, musíš to vždycky mít nějaký kompromis, jo, že buď máš teleporty, jako co se vymysleli, nebo tě z toho blbě, jako je to super pro racing, jo, nebo pro lítání, jako já jsem, jako jezdím v simulátoru a s VR-kem a jsem z toho absolutně nešťastný, vždycky úplně, absolutně šťastný a vždycky úplně ztratím pojem o světě, jako a je to fakt super, jako jo, ale pro mass market, jako nejsem si jako jistý, jo. Je to pro spoustu věcí, je to super, pro mainstream, myslím, že to není zatím jako nic moc, no. Takové krátké pauze s modelářením jste se teda zase vrátili k tomu, čím je vaše studio známé, parádně vypadajícím střílečkám na mobilech. Dostali jste docela dost cen, které jsou spojené s grafikou a s takovým, ať už víceméně za všechny hry a vlastně za Shadowgun Legends jste dostali nejkrásnější hra na Android. Říkal jsi vlastně, že je to vaše největší hra, že jste vlastně, abyste ji vůbec udělali, tak jste potom skokově rostli. Takže jak jsi třeba spokojený s ní, anebo co to pro vaše studio znamenalo, že ta hra jako byla úspěšná, nebo je úspěšná pořád? Jako já jsem strašně rád, že jsme ji udělali, ale myslím si, že jsme si sáhli jako dost na dno a že to nebyl úplně jako šťastný projekt pro nás. A mělo to spoustu jako a věci, které ovlivnily vlastně i celkový úspěch, který si myslím, že měl být daleko větší, nebo jestli ta hra si zasloužila mít daleko větší. Ale bylo to fajn jako na to dělat, myslím, že to byla jako velmi dobrá jako zkušenost. A i vlastně tím, že se tam dělí takové věci, tak nás to jako dost jako naučilo. A myslím si, že se vracíme spíš k menším projektům teď, jo, že si chceme dát trošku oddych, protože my jsme zašli to studio, aby jsme nemuseli dělat hry jako 3 roky, jo. Protože nás to přestalo bavit dělat 3 roky, jako, nebo 4-5 jako let jako jednu hru. Takže my jsme potom byli zvyklí, že jsme každých 6 měsíců, 8 měsíců vydali jako nějakou hru, jo. To bylo absolutně super, protože to tě jako nabíjí, jako vidíš ten úspěch, pokud tam je úspěch, a vidíš ten feedback od hráčů a tak dále, takže je to super, jako jo. A je to daleko lepší, než jako 3-4 roky jako na něčem bušit, jako jo. Takže i z pohledu firmy je to daleko zajímavější. A takže teď se chceme jako právě vrátit spíš trošku jako na nějaký kratší projekty.
Každopádně, než se vrátíte na další projekty, tak jste slíbili, že Legends přesunete na Nintendo Switch. A to přišlo jak udělat přesunout vlastně, protože je to vlastně free-to-play hra, ale zrovna Nintendo Switch je ze všech těch velkých konzolí asi nejméně taková user-friendly, co se týká online připojení a takových, tak... My jsme vlastně tím, že Switch jako používá Tegra chip a Tegra je vlastně v Shieldu a v tabletu od Nvidia, tak jsme jako říkali, že by to pro nás nemělo být žádný problém. Jako jo. A Unity podporuje Switch, vlastně když jsme dělali první jako porty, tak to šlo velmi rychle. A my jsme právě uvažovali, jestli to změníme na prémiovou hru, že dáme všechny pryč jako ty monetizační věci a budeme to prodávat prostě za $10 jako, nebo za 20 nebo za nějakou cenu. A jednu dobu jsme i jako říkali, že by to nebylo špatné mít kartridže a tam máme něco na památku a tak. Ale pak jsme z toho upustili, protože my nemáme lidi na to, jako, jo. Takže pro nás to dělá vlastně kdyby někdo jiný, a ten port. A trvá to delší dobu a snad to jako vyjde, jako jo. Kdyby se to dělali my tady, tak by to bylo rychle, ale bychom nemohli dělat nějaký jiný projekty. A dneska je fakt problém jako najít další programátory schopný, kteří by se mohli přidat ke studiu. Takže tak, no. Jako Switch je pěkná platforma, jo, vychází na tom jako super hry. A říkali jsme si, že uděláme něco jako na konzole, když pro nás je to furt jako mobilní device vlastně. A je to taková jako spíš srdcovka, než něco jako crazyho, nebo kdybychom se stali jako nějak super úspěšní a tak, no. OK, takže říká, že je to taková srdcovka, tak asi teda neplánujete nějakou velkou expanzi na konzole? My nechceme na konzole vůbec, jako, protože chceme vydávat hry jako jednu hru ročně. A nechceme mít obrovský týmy, jako dneska, kdybys dělal na konzole a chtěl to dělat v nějaké kvalitě. Jako představ si, že my jsme vlastně šli na ty mobily proto, že jsme řekli, že tady můžeme být jako jedni z nejlepších. Jo. Být jedni z nejlepších na konzolích je ve zdejších podmínkách jako absolutně jako nemožné. Na to potřebuje spoustu lidí jako talentovaných, potřebuješ mít perfektní procesy, pipeliny prostě a tak dále, potřebuješ mít perfektní manažery, jo, aby to všechno zvládli a tak dále. Takže je to velmi náročné a na českém trhu a to není tak jako jednoduché, jako jo, vlastně. A jako nejsi schopen konkurovat jako těm nejlepším hrám, jo, nejsi. A nás to jako na těch mobilech nás vadí, že jsme, jo, že i v českých podmínkách s menším týmem za menší prachy jsme schopni jako jim fakt jako dobře konkurovat a třeba dostávat ceny a tak dále. Nejsme schopni jim konkurovat třeba ve výdělku, jo, to oni jsou na tom daleko líp. A některé věci tady nejsi schopen jako sehnat, jo, prostě jako třeba dobrý lidi do marketingu, kteří to umí z Čech, jo, dobré lidi, třeba právě i co se týkají designérů ohledně monetizace a spoustu další věcí, takže nejsi moc schopen tady je získat. Ale proto nechci na ty konzole, jo, protože bychom tam dělali nějaký průměrný hry, jo, nebo nějaký indie hry, které můžou zapadnout, které jsou riskantní, které se dělají deal, nebo by se musel mít velké týmy, které zase potřebují mít jako velkou režii, jo, a spoustu lidí, kteří se o ten tým stará, takže tohle pro nás jako není a nechceme to dělat. Teďka máte ohlášený projekt další ze Shadowgunu, Wargames. To by mělo být něco, co by se mohlo dostat třeba i na nějaké e-sporty a podobně. No. My jsme vlastně, Wargames je podobný jako Dead Zone. Jo? A v Shadowgunu měl být mulťák, ale jsme se rozhodli potom jako vydat bokem. A v Legends je Wargames hotový vevnitř, jako, jo? Je tam jako PvPčko a tak dále. Jako, jo? Chtěli jsme, aby i to by bylo schopné z toho hrát jako hrát e-sporty. Ale pak jsme zjistili, že je velký problém vyladit PvP v Shadowgun Legends. Protože tam máš spoustu věcí, je tam spoustu perků, spoustu skillů, spoustu zbraní, spoustu armoru, na kterých jsou zase perky a tak dále. A
těch možností je tolik, že to nejsi schopen vyladit. Jo. Tak jsme se rozhodli, že to vytáhneme ven, že z toho uděláme hero-based, to znamená, že máme prvky, které jsou v Legends, a máme stejný univerzum a zkusíme z toho udělat pořádné PvPčko, daleko lepší, než bylo v Dead Zone, a to takovou věc, kterou jsme schopni vyladit, vybalancovat. A hlavně dneska se spoustu věcí točí kolem e-sportu. Jo, je to jako nový fenomén, a dívá se na to spoustu lidí a ty statistiky jsou absolutně jako šílené. A myslím si, že na mobilech by to mohlo fungovat. Takže my se snažíme to dělat tak, aby to mohlo na ten e-sport jít. Jo, to znamená, že protože má nějaký pravidla a ty hry by se tomu musí přizpůsobit. Jo, třeba divákovi a tak dále. A i tomu hráči, i té kompetitivnosti. Takže není jako, proto není možné dělat jako jenom PvP kompetitivní, kde se soustředíš jenom na ty hráče a doufat, že to bude být úspěch jako na e-sportu, ale musíš to brát trošku v potaz. Takže to je to, co se teď jako snažíme. Tým, který dělá aktuálně ohlášenou hru, má nějakých 14 lidí. Tak co dělá těch zbývajících 80? Tím, že jsme indie studio, tak se staráme o spoustu věcí sami. Máme svůj vlastní marketing, máme svůj vlastní customer care, máme svoje vlastní QA, máme svoje vlastní analytiky, máme svoje HR, máme svoje finanční, máme svoje manažery a tak dále a tak dále. A ono to ve skutečnosti bere 40% jako lidí v tom studiu, takže vlastně zhruba tak 60% lidí se podílí jako na hrách, no, vyvíjí hry. A jeden tým je Wargames. A spousta lidí se stará o Legends, spousta lidí dělá nějaké jiné věci, protože tam je i backend, jo, servery a tak dále. Máme v přípravě ještě jednu hru, která by vlastně měla být příští rok, která vypadá trošku jinak, jako stylisticky vypadá absolutně perfektně. Je to taky kompetitivní hra a potřebujeme samozřejmě víc lidí, takže jako dneska co nejvíc lidí, co hledáme, jsou technicky zaměřený programátoři. Jakýkoliv zkušený programátor by byl jako velkou pomocí, a pokud se chce podílet na tom. U nás je výhoda, ale my děláme hry ne proto, že děláme hry, jako nás baví bavit lidi. Jo, my víme, že jako jedno z těch je, že my chceme bavit lidi. A ty hry jsou jak kdyby možnost, jak ty lidi bavit. A máš absolutně perfektní práci, protože ty vlastně nakonec tu práci nemáš, protože děláš něco, co tě baví, a je to jak kdyby koníček. Jako. Takže my se pokládáme jako za šťastné lidi, jo, protože spousta lidí chodí do práce a je tam naštvaná, těší se na pátek, nebo jo, až to klikne a rychle pryč jako, a tady ty věci. Ale u nás to tak není, protože my se fakt toho bavíme, je to strašně super. Jako je to dar, možnost pracovat na něčem, co je tvým koníčkem. Takže pokud někoho zajímají hry a chtěl by se na tom podílet, tak a jedno, odkud je, jo, že třeba máme člověka, který dělal ve financích předtím, dneska balancuje ekonomiku, jo. Takže může jít přes testera a pokud nemá třeba talent pro grafiku nebo programování nebo animace, tak se může stát designerem, může se stát scrum masterem, může se stát producentem. Tady je spoustu možností, jak se dostat k tomu, aby člověk dělal, co ho baví. A pokud se na to někdo cítí, tak ať se nám ozve a jako určitě rádi s ním si popovídáme a budeme se mu věnovat a zkusíme ho někam posunout. OK, tak určitě dáme linky pod video a do článku. A tak já teda nebudu na tebe tlačit, abys mi řekl, co je ta hra a co vyjde příští rok. A počkáme si na to, až sami se budete cítit, že je připravena k ohlášení. A já teda ještě jednou děkuju, že jsem teda mohl přijet k vám tady do vašeho studia, do asi největšího indie studia v Čechách. A díky, no. Jo, já děkuju, že jsi přišel a bylo to fajn. To be a regular old clash of titans!